Za uplynulých 26 let se ve Velkých Pavlovicích vystřídala snad všechna velká jména české rockové a metalové scény. A to díky Josefu Levčíkovi, který každoročně pořádá rockové Vánoce. I když sám přiznává, že uspořádat takovou akci je náročné, stále ho to baví. Letos na fanoušky čekala pořádná rocková nálož v podobě kapel Aliens, Alcohol a Arakine. A co Josefa Levčíka na začátku motivovalo ke vzniku rockových Vánoc? Rocková muzika a táhlo mě to od začátku k tomu a tak jsem se rozhodl, že prostě to budu dělat, no. Za těch 26 let, a jak byste to zhodnotil, ten průběh, stále vás to baví? No baví mě to, no, ale je to dřina, otročina. A děláme to pro lidi. Co se týče rockové muziky, metalové muziky z České republiky, tak tady byli všichni. Všichni. Jako první na pódium nastoupili místní Aliens. Pamatuju, když akce začínala, pamatujeme to tady všichni, nejvíc tady Peťa, který je z Pavlovic. Atmosféra je tu vždycky vynikající, narvaný sál, podle mě jedna z nejlepších akcí za celý rok tady na Jižní Moravě vůbec. Kapela vznikla v roce 1990 a po desetileté pauze se v roce 2010 vrátila na hudební pódia. Já jsem vlastně ten, který nebyl v původní sestavě Aliens, ale já sám za sebe musím říct, že to je perfektní kapela, perfektní lidi a baví mě to s nima. Když to bylo po těch 10 letech vlastně, tak původní myšlenka byla pouze to jedno vystoupení, taková vzpomínková, ale protože bylo to zrovna tady v Pavlovicích, přímo v tomto sále, tak mělo to velký ohlas, jako hodně to lidí, hodně lidem se to líbilo, no tak jsme si v té době řekli, že by byla asi škoda teda zase přestat hrát, no tak od té doby tak nějak prostě hrajeme. A otázka na závěr, nabízí se rockové Vánoce, co posloucháte jako rockeři o Vánocích? O Vánocích? Zase rock. Metal. Rock a metal, pořád. My jsme měli myšlenku v 91. roce, že uděláme, protože jsme s Kunou právě hráli v takové jako metalové kapele, a měli jsme myšlenku, že bychom udělali písničky, které budou jako jednoduché, aby si to lidi zapamatovali, a které budou tematicky hospodský. No a protože jsme jako v tu dobu hodně chodili jako do hospody, tak jsme tím trávili volný čas, tak jsme měli tu myšlenku a udělali jsme pár písniček. Dali jsme to kamarádům poslechnout a jim se to hrozně líbilo, takže nás vlastně nabili takovou energii, aby jsme dodělali ty písničky, jich udělali víc, aby jsme dodělali vlastně celou první desku a tu jsme udělali. No, tak, a možná trošku taková jakoby díra na trhu, protože tato muzika tady moc nebyla. Ona možná jako byla ve formě zábavových kapel, to vždycky ty kapely zpívaly o tom pití a o té hospodě, tak, jo. Ale nikdo to možná neudělal takhle cíleně, úplně vyloženě o tom jako chlastu, no, tak jsme to takhle udělali. No. Ty rokové Vánoce už jsou po 26. Jak se tady cítíte u pana Levčíka? My se u pana Levčíka cítíme vždycky velice dobře, protože jsme dlouholetí kamarádi. A vždycky se mezdíme hrozně rádi, jo, protože tady je hrozně skvělá atmosféra, výborní lidi a hlavně Levče je teda úplně super, tak my sem vždycky rádi za ním zajedeme, no. Takže jako super. Jako zakončujeme tady vlastně takovou sezónu, většinou je to poslední koncert v roce, většinou není to pravidlo, jo, ale letos to tak je. My jsme teď vydali novou desku, Sudová přitažlivost, a ona je venku asi měsíc, takže je to hodně čerstvá deska. My jsme začali jet jakoby tour k té desce, ale velice krátký, takže my si dáme chvilku odpočinek, takový jeden únor, a potom celý jaro příštího roku jedeme Sudovou přitažlivost tour, a kde samozřejmě bude obsahovat písničky jak starý, tak hlavně z té nový desky. Takže to jsou nejbližší plány. Ale teď jakoby ten úplně nejbližší plán je právě si chvilku dát jako pauzičku, no, když jsou ty svátky, tak to máme rádi.